Hello, já si tam u nového videa, nebudeme to dramatizovat, že to je po roce a půl, jo, prostě jdeme na to. <laughs> Neviděli jsme se rok a půl tady, nebo nějak tak. Každopádně uh, máme podzimní prázdniny a já se rozhodl, že bych uh, chtěl začít zase vlogovat, protože mi to chybí a baví mě to, takže, takže jsem tady. Je čtvrtek, jak jsem říkal, tak my máme podzimní prázdniny a tenhle ten vlog bude asi z pár dnů, protože pochybuju, že tady tenhle ten den bude uh, tak zajímavý, že by to stačilo jenom na tenhle ten jeden den. Takže budu natáčet teďka v průběhu asi tohle víkendu zhruba, dejme tomu, tak snad to bude dobrý. Každopádně blíží se Halloween a my včera s kámoškou jsme natáčeli takový video na Instagram a na TikTok a byl to menší fail. Takhle my jsme včera jeli autem do města, aby jsme sehnali nějakou helovínskou masku a jeli jsme prostě do Pepka, protože tam prostě jsou tady tyhle ty kravenky a kde si co Takže jsme tam přišli a já jsem nějak nepočítal s tím, i když jsem s tím asi měl počítat, že i když teprve ani halloween neproběhl, takže všude už bude vánoční výzdoba a vánoční dekorace a byl tam jenom jeden jediný regál s helovínskýma věcma a byla tam jenom jedna jediná maska. Vážně velmi nestrašidelná maska, ale to nevadí, prostě jsem jí vzal, to video jsme natočili a já doufám, že to nějak půjde. Jako já, už to video mám mají se stříhané, ale jsem zvědavý, až to video vyjde. <zvík> Každopádně budu rád, když mě budete sledovat na TikToku a na Instagramu, protože tam jsem velice aktivní, ať už v podobě příspěvku TikToku, Reelu a storyček a tady z těch věcí, takže budu rád já si musím zase zvyknout prostě na to takhle jako mluvit. Jsem vyšel ze cviku, ale to nevadí, já se do toho dostanu. Bye. Já bych vám teďka rád ukázal něco, co momentálně čtu a je to neodpovídej od Lucky Bechinkové, protože já jsem velký fanoušek opravdových zločinů a mám holky neskutečně rád, takže když měla vycházet tahle detektivka od Lucky, tak hned jsem to potřeboval mít, takže za zaslání moc děkuju Albatrosu. Já už jsem od Lucky četl opravdové zločiny 2 a ženy zločinu. A obě dvě se mi líbily, ženy zločinu byly fakt skvělé. Opravdové zločiny dvojka taky průměr a tohle to se mi zatím fakt líbí. Tahle ta knižka je neskutečně čtivá a hlavně myslím si, že to je i díky tomu, že ona na mě působí hrozně jako moderně, protože uh ten hlavní jako motiv je tady vedený přes sociální sítě, dále je tady takový ten jako typický humor ludský, kdo sleduje ty opravdové zločiny, tak asi víte, o čem mluvím. A o, že se tady jako řeší ten Instagram, sociální sítě a, o, a, takové prostě věci, které mladí znají, takže proto mi to i přijde, že mi to jako hodně baví a o, že prostě čtu jednu stránku za druhou. A přijde mi, že i tím, že Lucka se o tady tyhle věci jako zajímá tak uh, a má už spoustu těch zločinů jako uh, probádaných skrz ty opravdové zločiny tak ví, jak vystavit napínavý a strhující příběh. Takže jo, tohle je to zatím hodně dobrý. Jsem někde za polovinou asi, takže uvidíme, kdy to doštu. Ale zatím je to fakt baví. No a plány na dnešek, chtěl bych záběry z dneška přetáhnout do počítače a i nějaké e, záběry, které jsem natačel na výšku, protože aby toho nebylo málo, tak jsem se rozhodl, že z dnešního dne natočím i e, vlog na Instagram, takže něco vám tady hodím a možná se podívám dneska na mrtvou nevěstu od Tima Bartna, protože já jsem tenhle ten film poprvé viděl před rokem a úplně jsem si ho zamiloval a teďka už je zase ten Halloween vibe a takové uh, věci, takže uh, jsem se rozhodl, že bych se na to možná dneska podíval, takže, takže tak. Oh, in the woods you said, Já jdu teďka na Instagram a na TikTok točit uh, video na knižní doporučení, takže to tady mám všechno nachystané, půjdu to natočit, hnedka to se stříhám a hnedka to tam i hodím a uh, potom bych šel stříhat tady tenhle ten vlog, zítra ještě nejspíš budu natáčet a, a tak no, takže uh, jdu to teďka natočit a když tak vám to sama i hodím, takže tak. Je 1. listopadu a já zrovna stříhám tady tenhle, ten vlog a všiml jsem si, že tam není konec, takže vám chci říct, že to je konec. A já doufám, že jste si video užili, že se vám to líbilo. A já vím, že to nebylo moc dlouhé, ale jak říkám, asi jsem trošku vyšel ze cviku a nějak jsem uh, zapomněl natáčet, takže. Um... To video je takové, jaké je, ale příště to snad bude lepší. Musím říct, že mi chybělo to natáčení a ten střih, takže já doufám, že mi to zase nějakou dobu vydrží a uh, že i vás to bude bavit. Takže, takže tak. Nejvíce se tady chci věnovat těm vlogům, ale uvidíme, jestli budu natáčet i něco jiného ale zatím to vypadá nejvíce na ty vlogy, protože uh, ty mě baví nejvíc uh, to dokumentovat všechno. Takže já už vám tady asi hodím jenom časozběr z toho, jak uh, dostříhávám tady tenhle ten vlog a to už bude teda všechno, snad se uvidíme brzo a mějte se hezky, Ciao.